Čau guys, tady Píko a já vás vítám u dalšího videa. Očividně kluci a holky byli vždycky. Sami už jste určitě pochopili, že tohle video bude kluci versus holky. Oh, pane bože, takovej flak masa, tak to mi dejte. Dobrý den, prosím vás, mohla bych dostat něco bio? Ahoj. Pane bože! Pavel mi volá! Co mám dělat? Co mám dělat? Co mám dělat? Měl bych to zvednout nebo dělat nedostupnou? Pane bože, na tohle nás nešlo, nikdo nepřipravoval! Pomoc! Tam ten idiot? To je absolutní vypatlanec, vůbec se s ním nebav. Co jsi to o mě řekl? Paráda, tak ty posloucháš? Jenom jsem říkal, že jsi absolutní vypatlanec. Pane bože, s touhle ne, holčičko ne, s tou se nekamara, to je pěkná mrcha. Co jste říkala? Ale zrovna jsem říkala, jak nádherně vypadáš a ta blůza, pane bože, kde jsi ji koupila? Jsem ready. Teď já nemám vůbec nic na sebe. Hoši, připravte se, jdeme na ně, jo? Tvoj op! Pojď! Pořádně, skrop! Ale krycí palbu taky potřebuju, jo? Takže tohle je to Call of Duty? Cože to mám vůbec dělat? Teď to ani nefunguje. Nezahrajem se něco jinýho. Hashtag fitness, zvedám těžký váhy. $405 and $10. There are the four bids, the actual retail price. Pane bože, ten je hezký. Pojď, to musíš vidět. Ježiš, ten je tak rozkošnej. Hashtag štmívání forever. Co? Tak fajn, já doufám, že se vám videjko líbilo. Samozřejmě šlo jenom o takový ty klasický stereotypy, takže to hlavně neberte moc vážně. Každopádně, jestli se ti videjko líbilo, tak tam hoď ten like. Věř mi, zabrati to jenom malou chvíli a mě to udělá neskutečnou radost. Toť teda už asi úplně vše k tomuhle videu. No a my se uvidíme zase někdy příště. Takže, aloha.